Vážení přátelé, vás vítám u dalšího záznamu z Companion Heroes 2. Tentokrát tu máme fanouška jménem Meti.cz, který doufám teda. Předpokládám teda. Nicméně, pokud... Já si myslím, že ano. Nicméně, ať je to tak, nebo tak, bych mu rád poděkoval za tento záznam. A stejně tak, nebojte se, mám ještě spoustu záznamů od fanoušků, které vím, jsou starší. Ale vzhledem k tomu, že dneska nemám úplně příliš mnoho času, tak jsem se rozhodl natočit tenhle záznam. A to z toho jednoho prostého důvodu, že je to 2 na 2. Takže teoreticky šance je to bude rychlejší, ten záznam. Je to jako obvykle na Victory Points, na 3 Victory Pointy, které... jsou rozeseny na mapě na 500 bodíků, které budou postupně ubývat. Jsme na mapě Wo Outskirts, myslím se ta mapa jmenuje. A tento replay je taky zajímavý tím, že konečně jednou budeme sledovat spojence bez toho, aniž by tam byli Rusové. To znamená, máme tu For Life za USA, který už si vybral dokonce i svého Rifle Company. Máme tu Mattyho, který jde tentokrát za Brity, takže bloody hell, what the hell is going on. A jeho Tactical Support Regiment, a proti ním se potom postaví jak východní, tak západní Wehrmacht. Balloon jde za ten východní, společně se svým Mechanized Assault Doctrine, a za západní Wehrmacht jde Lama CSV za Feuersturm Doctrine. Takže pojďme na to, vidíte sami, že prostřední Victory Point už se minimálně bojovalo. A Američané byli velice rychle zahnání. Tady tak mě poměrně překvapuje, že tento Vickers team, nebo Heavy Machine Gun team, sorry, nezabral tenhle Victory Point, který je tady poměrně zadarmo umístěný. A byť samozřejmě tady tihle pionýři budou asi dost pravděpodobně, ano, byli supresnutí, tak mě docela překvapuje, že nebyl využit tento tým na zabrání tohoto Victory Pointu. Faktem tady zůstává, že jediný Victory Point je ten prostřední, který je zabrán. Jsou to tihle Assault Grenadiers, kteří zabrali prostřední Victory Point, kteří mají MP40 a momentálně spojenci prohrávají. A vzhledem k tomu, jak vidím umírat a ustupovat americké riflemany, tak to nevypadá, že by se s tím mělo v dohledné době něco stát. Tady maximálně tak ti pionýři jsou docela podle mého zbytečným způsobem likvidování. Vidíte sami, že celá jednotka padla. Takže tenhle Vickers team získal úplně bez problémů hezké zkušenosti. Tady máme už dokonce Brity na středu. Proti těm Assault Grenadiers. Prostě útočným granátníkům. A máme tu dokonce už i britský Universal Carrier. Dokonce i ten spodní Victory Point konečně bude zabrán. Konkrétně modrým týmem, to znamená spojenci. Takže aspoň v tuto chvíli je to 50-50. Já říkám spodní, na ukazateli je to prostřední. Hele, já myslím, že o tohle už jsem mluvil tolikrát, že to nemá cenu zmiňovat. A fakt mě stále překvapuje, že prostě tenhle Victory Point ne. Spojenci ho prostě nechtějí. Naopak Němci to teďka vypadá, že budou mít problémy. No tak ne člověče, Němci se toho vůbec nebojí a jdou s velkou, ale opravdu velkou pěchotní silou stále kupředu. Sám mě to překvapuje, protože ten carrier má kulomet, jak vidíte sami. A je to tak, skutečně ten spodní Victory Point už je spojenecký. Velice hezký granát. Takže to vypadá, že Němci naopak... si děláte srandu. Tohle je docela smutné, jako protože Němci tady ztratili... jako sice 3 jednotky ustoupí, ale ztratili tady dost velký počet... schopných a statečných mužů. Víte, tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže 11 mrtvých. To bylo podle mě úplně zbytečné. Tady jeden německý Kugelwagen asi nahoru. Ale fakt Britové a spojenci měli štěstí, no, spojenci obecně měli štěstí, že prostě jednoduše ti Němci je tam nechali pochcípat ty svoje jednotky, což jsem úplně nepochopil. Tihle Rear Echelon Troops mají už i plamenomet. Řekl bych Flammenwerfer, ale to není úplně správné. Tenhle vrchní Victory Point si myslím, že nikdy nebude zabrán. A počkat, tady je nějaká jednotka, možná. Ukažte mi to, že jdou tam, pojď. A vítězem je, že ano, Wunderbar. We
Takže v tuto chvíli bezesporu spojenci hashtag převzali iniciativu, protože Němci si tam, jak jsem už říkal, nechali ty jednotky pochcípat. Ale třeba na tom něco změní červený hráč, to znamená západní Wehrmacht, který má tady ten svůj krásný Kubelwagen. A tihle riflemani, v čem se zapálila koudel u prdele, vyloženě. A furt ne... No to. Takže to nejdůležitější a nejzajímavější se asi v tuto chvíli odehrává fakt nahoře. Ale ten Kubelwagen, než se otočí, ty brďo. Pozor. Krásný granát. Na to, v jaké byly ti riflemani situaci, Němci opět jako tři mrtví. Prostě Němci, vypadá to, že se vůbec nebojí těch ztrát zatím v tuto chvíli. Co mě to překvapuje, teda jakým způsobem plýtvají ty jednotky, no ale tak... Jejich problém, že jo, konec konců. Všimněte si mimochodem, že... Co se týká rozmístění jednotek, no jako těch zabrání těch bodů, tak mají spojenci už očividně výhodu, protože ten Američan jede jak ďábel. To zabírá úplně všechno. Ten dokonce na tom spodním Victory Pointu se koukám, že má minometný tým. Souboj kulometu. Shut up. No speaking Germans. My chceme Brity. Už jen vypadá, že v tuto chvíli to bude asi 3-0 za chvilinku. Nevypadá, že by něco nasvědčovalo tomu, že by to mělo být jinak. A skutečně to tak je. Medical supply is completed. Což je na čase pracovat na králově pudingu, nebo co? To jsem úplně nepostřehl, ale znělo to dost zajímavě. Takže zatímco Američané ti teda zatím jedou na skóre vyloženě, protože se snaží zabírat co nejvíce těch bodů. Dokonce Němci použijí nákladák, ty brďo. Tak to je... To je koncept, který jsme ještě neviděli v těchto videích. A tak ten plamenomet. Pokud ho teda dokážou použít, už. Já ten... Ten náklad nějaký zajímavý teda. No a to možná čeká i toho poručíka. A ne, ten poručík to asi zvládne. Takže teda musím uznat, že aspoň stále v těchto videích nacházíme nějaké nové věci, protože používat Open Blitz, to znamená německý náklaďák, tímto způsobem, no vůbec ten náklaďák vidět, to je dost zajímavé. Prostředek, který nakonec asi padne přece jenom zpátky do německých rukou. Jo, oni se posunuli. Ten kilometr jde asi do tohle baráku, že jo. Tak to jsem zvědav. Už dokonce Britové staví první tank. Jo, to je výsadek normálně. Ovšem bude po kulometu velice brzo, je to tak. Jo, tady je dokonce německý bunkr. Ty brďo, to jsem si ani nevšiml, že to Němci postavili. No a spojenci velice rychle přichází i o druhý Victory Point. I když teda samozřejmě oni tady mají taky vlastní bunkr, ale obávám se, že... To jako nezabrání Němcům to nezabrat. Dokonce německý útok je i zde dole, na jihu.
Byť se ještě nezaměřil na tenhle spodní Victory Point. Tak, co to máme za tančík? Je to jenom obrněné vozidlo. A ten carrier byl mimochodem vylepšený o plamenomet. Obávám si, že tím pancerškem vystřelí do toho armored caru, tak to by asi konečná, ale třeba se mi... Oh, tak Open Blitz nás opustil. No ale pro Spojence to rozhodně nevypadá dobře, protože hele... by to skoro teďka furt ještě jednoznačné. No. Je pravda, že ten carrier dostřelí rozhodně dál tím plamenometem než normální voják. Dívejte se, jaký dostřel to má ta jednotka. Co má nakliknutý Němce, tyjo. Kapka. Mety by měl ten horní bod velice rychle dobít, nebo budou mít Britové a Američani trošku docela zásadní problém. Takže inženýři opraví carrier, už dvouhvězdičkovej. Což se není čemu divit, ta jednotka jako nebo to vozidlo, respektive docela bez problému jako zabrala spoustu věcí. Respektive sejmula, bych mluvil správně. To byl nějaký Kubelwagen, ani nevím, co se mu stalo. Jestli tam byly miny nebo co, ale prostě to neobuchlo. To je inovativní koncept číslo dvě, hele. Nemáme jeden pancerštrek, máme dva. Boom. Všem to obrněné vozidlo dostalo docela jako zásah, no. To bych chtěl velice rychle opravit. A ježiš, mě letěl na smrt. Raketenwerfer 43 pro západní Wehrmacht. No ale jako furt Němci ho drží ten bod, takže jako můžou být celkem v klidu. I když ne úplně tak v klidu jako tenhle kulomečí, který už to má za sebou. Bazooka completed. Oh. Američan to zatím očividně hraje dost na pěchotu, i když tady už staví nějakého Shermana. Stuart, no dobře, no. To jde rychle jak svíňa. Kluci, plaste se statečně, ať můžete ten prostřední Victory Point zabrat. No, velice hezký umístěný kous. Zatímco zde se stále bojuje. To je střetu šest spojenců. Škoda takového toho granátu. Jo, tady přijeli ten Stuart. Tak ten rozhodně pomohl. Akorát ten zadek vypadá zvláštně. Si pojedá to... kulometné hnízdo. Jo, a Němci mimochodem ten střed opět zabrali. Já nevím, jestli si to všimli dřív než já, ale je to tak, Němci to opět mají. A zdá se, že jdou opět nahoru. Tak v téhle budově bych teď být, nebo v tom bunkru bych fakt být nechtěl.
A tak konečně to teda Britové zaberou nahoře. Ovšem blíží se jim další masivní německá pěchota. Masivně zastoupená německá pěchota. Která se teďka otočila v tu chvíli, co jsem to dořekl. A která si smrsne na těchto Američanech. No. Ti asi stínou utéct. Já Němci tady přeci jenom mají ten Raketenwerfer. A je po obrněném vozidle. Ovšem. Tohle bylo docela Wow, co to bylo? No faktem zůstává, že veškerá německá pěchota zdrhá. I když teda ten Raketenwerfer možná z toho carrieru udělá paseku. Asi jo, protože ten stíhne ještě jednou vystřelit. Tak ani nebylo potřeba. Blin. O, tady máme dokonce Flakpanze FIA. Jo, tak to nebylo Armored Car Brita, to se omlouvám, to byl ten americký steward, který tam buchl. A to je jo, Howitzer to je. Pozor. Panzerfaust a je po něm. A ještě by si ho mohli Němci opravit a vzít do vlastních potřeb. A nebo západní Wehrmacht by ho mohl přeměnit na zdroje. I když myslím, to nejde, musí to nejprve zničit úplně, aby to šlo udělat. Takže teď ještě jde použít. Trošku smolík pro Němce, že to ještě nezabírají, protože už to mohli mít, že jo, dávno. A navíc Američané se opět vrhli na střed. Možná teďka, jo, tady je ten Flakpanzer. Ale ten je docela poškozený, ten by Američani svýma bazukama klidně bez problémů zničili tady. Ty německý náklady, jaký jsou dost milý, ale. I když tohle jsou samozřejmě budovy, že jo. Nebo jako budoucí budovy. Teďka už ho bohužel Němci opravují, bohužel pro Američany, takže... A tak stihli to, tak to mě překvapilo teda. Takže útok do předsunuté německé základny, který okamžitě, jak jsem to dořekl, skončil, protože přeci jenom vidíte sami, kolik Němci toho tady mají, že jo. Takže tento victory point, byť byl dobit, bude opět ztracen. Co se děje nahoře? Nálet. To bylo těsné. A už další tank. Tentokrát už regulérní tank se koukám od britské armády. Hezký zásah. Ten half-track by možná mohl. Jo. Společně s tou jednotkou, která byla uvnitř mimochodem. Jenže ten Armored Car asi dostane od toho Raketenwerferu. Máš takový dostřel? Nemáš. Jde zatím klid. Což je dobře, protože jsem vůbec se nevěnoval tomu, co se děje kde jinde. Maximálně tak teďka můžu říct, že Němci tady zabírají tohle, tuhle munici. Oj. Co tu Němci se zbláznili normálně, oni masují pěchotu jako prase teda, ale. Když se na to podíváte. 6 jednotek. To byl nepříjemný zásah pro Němce. 6 jednotek taktéž. Když proti Američanovi to asi nic není, no, ale proti Britovi určitě je. On enemy Armored Craft. A tady je to Sherman Firefly. Teda Němci musím uznat, že tohle byl trošku overkill teda. Tak se ukaž Shermane.
Tady se zuřivě střílí a já neslyším, respektive slyším, ale nevidím proč. Smutný strom. Ta munice, o které jsem před chvilkou mluvil, zase padne do rukou spojenců. Díky Američanům. Teda děcka, no to jsme ve třetině a už máme za sebou 20 a půl minuty. Já jsem myslel, že tahle bitva je krátká, když je to 2 na 2. Olala. Tak je pravda, že zápasy v COH jsou většinou dlouhý, no. Možná tak jeden na jednoho není úplně moc dlouhý. Trošku to zrychlíme, protože teď se fakt nic neděje. Němci se tady nahoře u toho Victory Pointu opevňují. Ale tady Američané opět zautočili na ten prostřední Victory Point, ovšem viděli jste sami, že okamžitě, co jsem to zpomalil zase, tak museli radši utíkat, protože sem dopadá německá dělostřelská palba. Takže americký pokus byl rozhodně roztomilý, přemýšlím, jestli jsou na to nějaké klávesové zkratky na toto. Možná jo, ale já teďka hledat úplně nemůžu. A zdá se, že spojenci mění taktiku, nebudou se snažit útočit dolů, útočit nahoru, protože tam Němci už jsou hodně opevnění a naopak půjdou směrem na střed. Konec konců, já rychle to tady přepnu, vidíte, jak bunkr tady je, ten Raketenwerfer, přičemž na středu vlastně v podstatě skoro nikdo není. A tady dokonce už i Američan přispěl svým Shermanem do mlínku. Tak schválně si na to Němci a už jdou. Chtěl jsem právě říct, že si na to nějak zareagují. A dokonce i Němci už mají nějaký tank. Je to Panzer Fia, který právě tady sleduje mého kolegu Pantera. To znamená Panzer Fim. Fimfcik. Kluci, měli byste pohnout, nebo vás ten Panzer 4 normálně nakrájí jak papriku. Panzer 4, kecám, to je ten Panther 5, teda respektive Panther, já jsem kecal. Takže nebojovali proti Panzer 4, ale Pantherovi. Pro úplnost. Nalet! To čvachtání bylo vtipný, ale hele, hlavní úkol splněn, byť. Samozřejmě se můžeme dohadovat, jak dlouho bude trvat, než to Němci zase zaberou zpátky, ale zničili tady ten hovicer. Zatím je to teda skutečně dost vyloženě jako pěchotní souboj. Němci k mému překvapení ten Victory Point furt nezabrali. Jako nějak na něho kašlou vyloženě. Ten Panther se opravuje. Jo, tady pozor, se proplížili pionýři. Je pravda, že tady je ten kulomet. Tady je Panzer Fia. Dokonce dva už. Jsem zvědav, jak si s ním poradí ten šermík, moc ne, no. A ještě navíc tady ten Raketenwerfer, no to bude dost možná konečná pro toho šermena. To měl tady velké štěstí. Smůla pro Němce, že oni furt střílí tady na tuhle jednotku, když by měli vyzkoušet si střílet na toho Shermana. Ale německý výlet do americké a britské základny je zajímavý, to bez zesporu. Je po sanice.
Mimochodem, všimněte si, ten prostřední Victory Point je furt americký. Nebo konec konců. Spojenecký. První Panzer 4 pryč. Jako, upřímně řečeno, nechápu, protože dokázali zničit furt toho Shermana, jako. Ten je tady prostě s takovýmhle milimetříkem, oni do něho ani jednou nevystřelili. To trošku jako zamrzí, teprve teď to zabírají. Na druhou stranu tady máme Pantera, který se vypravil na spodní Victory Point. Nebude mi problém si pořádat s tím kulometem, který konec konců rozumně sám uteče. Jo, už jsou tady vzadu, pěchotníci. Takže i spodní Victory Point změní svého majitele na německou. No i tady se teda staví sanitka u Američanů, u Britů zatím nic, Němci chystají další tank. A druzí Němci? Druzí Němci nic. Takže asi hádám, to se můžeme lehce zrychlit, protože tady jako máme sice Pantera. Protože spojenci vlítnou dolů. Aspoň mi to tak připadá, ale možná změní směr, když jsou tady docela blízko a najdou tady ty Němce, tak možná změní směr a půjdou na střed. Faktem ale zůstává, že by měli pohnout, protože ty tři červené hvězdičky nevěstí pro ně nic dobrýho. To bezesporu. Co je tady toto teda? Flammenpanzer 38, což je díky tady tomuto. No a poletí vám to poměrně rychle, než to dořekl, už máš 297. Přesnost té bazuky mě fascinuje. Takže alespoň spodek už bude spojenecký. Němci zdá se opevňují na středu čím dál tím víc. Ten vršek už asi spojenci definitivně vzdali. Chci se dát celku pochopit. Přijde další Firefly? Ano, další britský Firefly. To je banda královských inženýrů. S těma jejich hnusnýma helmama britskýma. No a máme další ticho před bouří. Tím co samozřejmě Britové tady zabírají ten prostřední bodík s municí, o kterém jsem už dvakrát mluvil. Ale zase tady máme nějaký německý Panther a konečně máme také nějakou akci. Američané tady totálně zničili tu budující se obranu toho bodu. Včetně pionýra, který to stavil. Gruppe Under Attack, což je tenhle Jagdpanzer, který teda si moc nezastřílel teda. Se svým plamenometem, ten byl totálně zničen. Takže si tady dělou dvě akce, když Američané teda už ustupují, tak se budou věnovat Britům. Kteří se vrhají na střed. Velice hezký granát, když trošku dozadu, ale tak toho kulomečíka to sejmulo. A i jeho kolegu. Štuk. Z vrchu červený Němec. Tuk buchlo všem. Když tady inženýři, tady ti kralší inženýři dostali takový rape normálně, až to hezký nebylo.
No, tak tam to dopadlo velice masně teda. Jsem jenom sledoval, jak to letí a říkám si, dopadne to přesně tam a udělalo to. Puf. A ještě jednou, hele. Čau. Ale zabrali to. Akorát to Němci okamžitě vezmou spát. No, možná ne, protože ti Američani tam asi stihnou doběhnout. Všem proti Panterovi a mase pěchotě. Dvou Panterům dokonce, pardon. To nevidíte dvojmo, to je skutečně tak. To nemělo šanci na úspěch. Jenže ten Panther buchne. Možná. Ne. No, ty Pantery z toho vyšly docela jako dost bídně. By tě brady stály proti čtyřem tankům. Velice hezký granát. A další dva. Tak jenom jeden. Mně přišel házelný dva. O, pozor! Ta Taiga. Tak je vidět, že Němci prostě chtějí vytáhnout to nejlepší, co mají na skladu, no. Takže Tiger. Ovšem nevím, jsem si úplně jistý, jestli jeden Tiger zmůže něco proti tolika Shermanům. Uvidíme. Může ještě přijít Jackson, že jo? O, pozor, tady se staví. Jo, medical station. Ale že by se Američané zkusili vydat nahoru? Ne, raději se podíváme na toho Tigra. První Sherman pryč. Ale výrazně k tomu přispívá samozřejmě to dělo, že jo? A ten Tiger buchne. Team kill. No a teď to zemře, možná ty Němce zničí totálně, protože hele, přišli o Tigra. A jestli to spojenci udělají dobře, tak dost možná můžu rozhodnout. Tak ti Šermeni už jsou tři. Tak to nakonec chytá jenom ten poslední. To je zajímavý vláček mimochodem. No jistě, protože Němci jako furt vedou. I přes jejich očividné plýtvání. Jo hele, Königsteiger. Tak, jestli jsem mu říkal o Tigrovi, že to je to nejlepší, co mají Němci na skladě, tak já se samozřejmě omlouvám, že tu máme Königa. To znamená Tiger B, no. Tak Entschuldigung teda. To je to vypadá, že spojenci fakt zkusí jít nahoru. Oh. Ale je... No tak ta jednotka tam naběhla. Ale nic moc jí to neudělalo.
Jo, ten kulomet a ti minometčíci se sem vrátili, očividně. Co se dá celkem pochopit, očekávalo se to asi. No a my opět asi čekáme, jak to tak vypadá. A Cromwell, Churchill, pardon, Churchill. Správně řečeno, Churchill. Tak co, půjde se nahoru nebo se nepůjde nahoru? Jde se nahoru. A... Tady máme teda furt jenom to dělo. Ale sem se už řítí německé panzery. Takže Panthery, to znamená Panzerfia, Fimf. Ty vole, Jiřino, vole. Jsi nepoučitelný. Dole se teda bojuje o ten spodní Victory Point, ale myslím si, že teďka tohle je důležitější. A Tiger B. Panzerkampfwagen kolik? 7? Nebo 8, teď nevím. Nevím, jestli mezi, tím, mezi těma Tigrama ještě něco nebylo. Ten Churchill asi... To je Vogo. Jo, tady ještě pozor, tady ještě zadu Firefly. A ještě tam jeden nějaký tančík. To je Tiger, očivně. Tak normální. Churchill byl ztracen, ale taky byl ztracen jeden Panther. A ten Tiger B taky buchne. Tiger B, čau. A tady ještě máme Pantera, který tady zničil nějaký Sherman, ale teďka fakt vám neřeknu jaký. Ale dost možná ten Panther za to zaplatí cenu nejvyšší. A mimochodem všimněte si 0-3. No, to nevypadá dobře. Proto jak jsem hovořil o tom, že dole se bojuje, tak vidíte sami, že to bylo úspěšné pro Němce. Byť ti ztratili Tigra B. A ten Tigr fialový asi taky očividně už neexistuje, což teda vůbec jsem nepostřehl, jak se to mohlo stát. Aha. Ale já musím měl pocit, že ten Tigr byl fialový teda. Důležité je, co si z toho máte odnést, je to, že tygry nejsou. Nějakou chvíli zase. Naopak, britské tanky taky nejsou. Ten byl vlastně konec konců tady pronásledován, až byl zničen. Tady. Ale máme tu tři Shermany. No, a nevypadá to úplně jako, že by se na to mělo něco brzy změnit. Bacha na ten Panzer Shrek teda. Dokonce dva. Já už jsou tady Britové. Oh la la. Tak to Němci udělali velice chytře. Tím je zdrží, že jo, a ty body půjdou dolů furt ještě víc. Američani zdá se, že se vypraví dolů. Ale tenhle nález byl od Němců velice chytrý. To musím uznat, že to se povedlo. Šup. Musíš tam jít. Stejně jako Američan dole. Koneckonců Němci tady vůbec nic nenechali. Tak to jsem zvědav teda, protože tohle vypadá dost jako zajímavě. A už jsme viděli několik podobně hodně, hodně těsných závěrů.
granát. Bohužel trošku daleko. Takže situace se zatím obrací 2-1, ale... No, tady se děje něco důležitějšího. Stihli jsme to nejpodstatnější, asi hádám. Tyjo, pětihvězdičkový granátníci. False granátníci. A další panter? Další panter. No, ne další, to je furt ten původní, protože má dvě hvězdičky. Zatímco tyhle šermeny se tady vypravili na výlet. A okamžitě couvají, protože sem dopadne nálet. Churchill na to asi nic moc nezmění. Ten panter se otočil jakože ve stylu, co chceš. No, jenže naopak teďka asi panter bude mít. Nestihlo to. Zajímavá volba kouře. No, tak pro ústup dobrá, samozřejmě. Vím, co v té budově, aha. Takže 2-1 furt. Ale zase na druhou stranu, hele, 60-210 v tuto chvíli, takže... Vidím, co se asi Němci... O, hele, další King's Tiger. No, King's Tiger, dobře, abych to říkal německy. Statečný Američan. Britové zdrhli. Američan zůstal. Takže tady máme dalšího Pantera. Granát statečného Brita, který právě zemřel. Tyjo, to jsem zvědav, jestli tam zůstane. Máme tady taky fialového pantera, který asi zdá se zničí tu budovu, nebo minimálně se o to bude snažit. Což by asi zapříčinilo smrt i těch jednotek, které tam jsou. Úplně si nejsem jistý, kam tyhle raketenwerfery, jo. Co dole?
zjistit, ten Churchill s tím kapitánem. Protože teď Němci jsou vybavený pancer v šrekama. Jo, fakt že jo, dívejte se. Tančík pryč. A teď jsou to naopak Němci, kteří se asi budou schovávat v té budově. Takže spodek udrží. A pozor, pozor, tak přijeli posily červené, byť teda dost pozdě. Tak přijeli, tak teď jsem chtěl říct, jako že to zase bude, zůstane to v ruce Američanů a Britů, ale... Němcům bohužel žádná pěchota nezbyla, aby to mohli zabrat. Němci sice zvítězili, ale ne tak, jak by asi chtěli. No, jak určitě by chtěli. To je škoda, těsně vedle, Němci. Obstřelujete to velice dobře. A pozor, neviditelné raketenwerfery. A schyluje se k velké asi možná poslední velké přestřelce pouhých pěchot. Ten barák je byl zničen. O to očividně asi Němcům šlo, protože ustupují. A velice hezky umístěný nálet. Který teda sice neměl jako žádný efekt, co se týká killů, ale rozhodně zastrašující efekt velice dobrý. Takže jestli Němcům šlo o zničení toho baráku, který tady Britové postavili, tak se jim to povedlo. No to dá docela řachu, čověče. Ještě jedna nebo dvě rakety a... Aha, tak tahle minula pry. Ježíš, letadlo. Pozor, RAF. Někam letí. To byl asi průzkum. A pozor. O, můj bože. Deutschland. Škoda, že to ti Britové nebo Američani, teď nevím, kdo to byl, ale asi Brit, že to nedal spíš sem. Že jo, protože takhle to sejmul tady ten raketwerfer nebo co to bylo, ale ta pěchota zůstala netknutá relativně. Faktem ale zůstává, že Němci jako sice jako vedli, ale už půlku těch bodů, který měli navíc, ztratili, no. A letadlo spadlo. Sice nevíme kam, ale spadlo. O, co je toto? Hovice motor carriage. Jsem chtěl říct, že to je nějaká americký pokus o Sturm Tiger. Neúspěšný. A další Tiger. Už asi třetí mám pocit. Jak to tomu tanku nic neudělalo, tomu Tigru, prostě to bylo nějaký PANK! To je roztomilý. Zatímco když to zasáhla Tigr ten toho Churchilla, jak to bylo taky TUM, až se ten celý Churchill otřásl, ale jakmile to trefilo ten Tigr, tak to bylo nějaký PONK! Tenhle Blitzkrieg se asi Němcům líbí, to každopádně.
jsou ty tři šermeny nahoře. Ty jako nic, ty se nezúčastní. No ale faktem zůstává, že jednou takhle už Němci tady byli. Přesně v, v těchto místech. A... ale Firefly přijeli. Teda, chci říct šermeny, pardon. Tiger by mohli si Britové opravit a použít pro vlastní účely. A zničilo to ten barák nakonec. Tak se to Němcu povedlo, no vidíte. Tak co, Britové, opravíte ho? Aha, to by bylo hustý, ale. Ale to se asi nestane. Takže už je to pouze 60-90, no. Britové, opravte ho, ať je sranda. Hoj se hezky granát. Ovšem, to bylo asi tak všechno, co Němci zvládli, no. Britové, opravte ho. Oni ho fakt opravujou. Jo, fakt že jo. Tak to je ultimátní zesměšnění do dváje. Na druhou stranu mám pocit, že teď nevím, jestli Britové nebo Američani Tigra měli. A teď je myslím v Americe právě. Američani myslím, v Normandii. Jeden ukořistili. Nerad bych se mýlil, ale mám pocit, že jo. Takže to asi opět urychlíme, protože my ho chceme vidět v akci. Je tam, dívejte se na něho, Tiger prostě. V britských barvách. No tak Uldo, doufám, že se nedíváš, protože to budeš brečet normálně, jak malý děcko. Zatímco dole tady asi ta... se exploduje země. Společně s Koenig Tigrem, který je s poškozeným motorem. Dějete se, Tiger versus Koenig Tiger. No jo, jaký zbyl, vole. To je dost pancer Shreku. Ten Tiger očitě buchne. Ještě jeden Koenig Tiger. Všimněte si, že ty šermeny jdou zase zpátky nahoru. Taking enemy fire.
setkání na poli. Teda čekal jsem, že ten tygr ještě... Tu, jak jsem mu zkroutila ta hlaveň. Že ten tygr ještě vystřelí a zničí toho Shermana, Maje, toho Firefly. Faktem ale zůstává, že Němci už mají pouhých 25 bodů, zatímco Britové se furt drží na těch svých 60, jo. A nevypadá to, že by se na stalém výsledku už mělo něco změnit, no. Protože Němci přichází o bodíky, přichází. A musím teda uznat, že za poslední 200 bodů, který měli a který ztratili, tak nevymysleli skoro vůbec nic. Což je podle mého trošku škoda. Až na tenhle nálet, který možná toho Firefly ne. Nezničí. Naopak ten Firefly zničí toho kulomečíka. Mimochodem... Máme tu menší grafický bug. Já vím, bug. Jenže Němci už mají pouze 6 bodů. 5. 4. 3. 2. Už je tam GG. Takže musím uznat, že závěrečná fáze pro spojence, to znamená pro Brity a playback over, ale já tady nemám quit game. No, tak musíme takhle. Quit match. Tak závěrečná fáze pro Brity a Američany dopadla více než dobře, protože oni si zůstali na svých 60 a připravili Němce o nějakých, kolik to bylo, 260 bodů. Zhruba, no 200, kolik to bylo, 240, 260, něco takového. To není zase tak důležitý vědět úplně přesný číslo, faktem zůstává, že ten závěr Němci podle mého nezvládli. Takže se můžete podívat na závěrečné statistiky. Balón pouze 59 zabitých jednotek, no. To bylo dost slabé, když si to porovnáte 167, 168, 199, tak prostě balóne, sorry vole, ale nic. Takže děkuji ještě jednou Metimu za tento záznam. Doufám, že se vám také líbil. Mějte se krásně a u dalšího, tentokrát se úduového záznamu se těším. Na shledanou.